Jo. Tak, jde se koupit vstupenka do Angkor Watu. V první řadě se musí koupit tady, nebo online. OK. Tuktukář příjemnej, počká na mě, ukáže mi to. Takže parádička. Tak, koupí se vstupenka a jede se tam. Vstupenka zakoupená i s fotečkou, $37. A co je důležité, že vrátí dolary. Desítky teda. Měli mi vrátit $63, $60 mi dali a $3 mi dali v rýlech. Takže dobrý, za stolik rýlů jsem mít u sebe nechtěl, kdyby mi to chtěli vyměnit celý. No, tuktukář na mě počkal a jede se dál. Celkový proces koupení vstupenky rychlej, ale je 6:30 no, ráno. Tak, jde se k prvnímu chrámu. Jako docela bordel tady, když on tady byl Songkran, taky stejně jako v Thajsku. Takže to teď uklízej, no. A z dálky to vypadá nádherně. Východ slunce jsem sice nestihl, protože jsem v tom horku usl sakra pozdě, takže jsem tady by musel stát člověk snad ve 4, aby zvládl východ. No, tak mám takový poloviční východ. Tak taková poznámka k tomu, co tady vidím. Líbí se mi, že to tady není zasraný stánkama. Jako bylo třeba v Mexiku, Chichen Itza, to bylo neskutečný. Tam se prostě té atmosféry vůbec nenadechnete. Tady je sice hodně turistů, což je pochopitelný. Je to největší postavená náboženská struktura v dějinách lidstva, takže chce vidět prostě hodně lidí. No, tamhle nějaký stánky jsou, ale není to jako v Chichen Itza, kde prostě kolem pyramid, pyramidy tý největší, spousta stánků, každý vás otravoval, tady máte pohodičku, klídeček. Takže super. No, vzal jsem si svého osobního tuktukáře, který na mě čeká, protože celý ten komplex má 25 km. A asi není možný to prostě pěšky odchodit. Takže se podívám na tenhle chrám. Půjdu zpátky ke vstupu. Tam na mě čeká. A pojedeme k dalšímu chrámu. A řekl si za to $25. Nevím, jestli to je hodně nebo málo. Každopádně 600 korun za to, že se mi tady bude půl dne věnovat, mi nepřijde úplně hrozný. Cedulka pro blbečky, riziko spadnutí dolů. Nevím, no. Jestli
Je někdo tak blbej, ale je to možný. Patrně v té tmě, třeba. Cedulka. Dávat pozor na opice, že koušou. Ale co jsem se dozvěděl, tak tady údajně od opic a od psů vyčistili. Kvůli tomu, že napadali lidi. Takže kdo se bojí, tak už se údajně bát nemusí. Ještě jsem teda neviděl ani jednu opici. Všichni spocený jak prasata. Horko teda neskutečný. 7 ráno. Daleko větší jak v Thajsku. Až nepříjemný, no. Taký horko jsem zažil v létě v Mexiku. Ale v Thajsku ani moc ne. Fuj. Jak ještě jedna poznámka, spousta lidí tady má dlouhý kalhoty. Protože nevím přesně, jak to je, ale všichni si mysleli, že tady musí mít zahálený kolena a ramena. Ale nemusí. A mám kraťasy, spousta lidí tady má kraťasy, krátký sukně. Že si budu dát takhle přejíždět tuk-tukama nebo na motorce. Neskutečný, jak tohle mohl někdo postavit. No, nebo na kolech. To je parádička. Jezdit si tu na kolech mezi chrámama. Tak, tady jsme u druhého chrámu, Bayon Temple. Tohle je nádhera. Tohle se mi líbí. Jaký úpravy jeřábem se tady provádí. Tak říká, že se chtějí podívat na opice, tak tam je velká rodina opic. Nepotřebuju. Mě v Krabi v Thajsku opice málem napadla, takže pro mě už to zase tak roztomilý zvířátka nejsou. Byla to teda moje chyba. Nechtěně jsem kopl
couval jsem a kopl jsem nechtěně do malinký opičky, to začala pištět, no a přiběhl ke mně samec, vycenil opřel se mi o nohu a vycenil na mě zuby. Fuj, jsem přemýšlel, co budu dělat, když mě kousne, že ho budu muset zbombit asi, ale nevím, asi by se přidali i ostatní, protože jich tam bylo tak 30. Takže to nevím, jak bych dopadl. Takže opičky pro mě už ne. No, úplně se mi tu nelíbí ty koše. Ty mají být na cestách, ale turisti jsou prostě prasata. Někteří, ne všichni. Tak evidentně asi odhazovali odpadky přímo v chrámech. Kdo nemá rád schody, tak povaruju, že jezdící tady nejsou. Schodů docela dost. Nádhera, ty obličeje v těch kamenech. Prudký schody. Tady si hraje na písečku. To je na rozbití držky tady. Joj. Se klepou ty schody. Tak, konečně jsem to bludiště prolezl. A je tam teda příjemněji než venku. Uj. Nádhera s tím sluníčkem tady takhle. Tak, tuktukář si mě pečlivě hlídá, jenom to jsem vylezl a ke mně přijel. A jede se dál. In your life. Yeah. Tak, pán z tuktuku mě vzal sem, vyfotil mě, takže to mám s tuktukem, s guidem i s fotografem dohromady, což je bomba. Tak, další na řadě je Taprom Temple.
Údajně je to Tomb Raider Temple. To je nějaký zarostlý tady. Vypadá spíš jak džungle než templo. Zajímavost, vstupenka se ukazuje u každého chrámu. Dokonce i občas při přejíždění mezi chrámama. Takže pečlivě uschovat. Jinak se holt dál nepodíváte. Cesta k Tomb Raider Temple je trošku delší. Zajímalo, kdo se s těma kamenama tahal, tyjova. Zajímavý ten strom. It's not that way. Good morning. Take it to your nation. This way. I feel it in my bones. Tak upřímně se mi nejvíc zatím líbil ten Biome Temple. Soška bez hlavy. Tady taky bez hlavy. Neskutečně, jak je to propracovaný tady všechno. Tak, poslední chrám. Zaplať pán Bůh. Protože to horko je nesnesitelný až. Si nedokážu představit, že tady běhám celý den, tyjo, a ještě s tím guidem, ty se všude zastavujou. Ježiš, to je dlouhý.
Tady se nám to začalo nějak rozpadat, je to svázaný kurtama. Tak příjem repu toho moc neuvidím. Angkor Wat stačí. Prostě mega turistický město. Zlatý Surin a Buriram v Thajsku. Jenom místňáci, skoro žádný turista. Tady to je prostě šílený. Takže tady dneska vyčekuju a mastím do Phnom Penhu.